Trbu, verbu. Tlaková výše k nám začne proudit. Pust znělku. A jedem. V polovině pracovního týdne se vám opět ozýváme z brněnského studia. Dobré ráno. A o to. Naše čísla jsou stále horší, než má Ostrava. No a? Mám od managementu nůž na krku. A co se dá dělat, aby nás nevyhodili? Zkus být třeba vtipnější. Co ti řekne panda, která má rýmu a vlastní autobus? Co je debil, ty vole? Nebo ty bys mohla být krásnější? Udělejte mě mladší, nebo já nevím co. Problém? Mě nevadí nahatý chlapek, ale není to trochu divný. Práce v televizi je velice specifická záležitost, která se v mnoha ohledech vymyká běžnému životu. Zvyknout si na televizní rutinu trvá léta. Přesně. Dobré ráno.